Most a sport? To není jen fotbal nebo hokej, ale hlavně házená, a to ta ženská. Její nejslavnější éra je zde spojena se současností. Je ověnčena tituly nejen z domácí soutěže, ale také z Interligy. Důkazem je čerstvě obhájený titul mistryně republiky z letošního jara. Na těchto úspěších mají významný podíl i fanoušci, kteří jsou označováni jako osmý hráč na hřišti. Tady v Mostě máme skvělý fanklub, který opravdu nevynechá jediný utkání, kolikrát jezdí s náma i ven, takže úžasný. Já myslím, že to je veřejně známý, že máme vlastně v podstatě nejlepší publikum, troufnu si říct, celý lize. Mostecká hala při zápasech Černých andělů nabízí zábavu, sportovní drama a hlavně skvělou atmosféru. Já sem chodím, protože ta atmosféra je tady skvělá a je to jedno z málo prostředí, kde se dá jako fandit a mít tady třeba sebou děti. Mně se tady líbí úplně všechno, já sem chodím už hodně dlouho a postupně zrůstá tu divácká kulisa a je to tady fakt jako dobrý, holky jsou super, hrajou skvěle. Chodíme fandit tam. No se nám to líbí. No já sem chodím za sportem i za atmosférou, prostě mně se to líbí celý a hlavně manželka hraje, takže já musím fandit. Prostě je to krásná hra, je to velice, mně se to prostě líbí. Líbí se mi to jako sport, protože to je hodně akční, je trochu nevyzpytatelný a zároveň jako dívat se na to, jak se tady krásný ženský pohybují přímo přede mnou, jaký fajn. Hráčky DHK Baníku Most připravili svým fanouškům ve finále opravdu super zážitek. Po dvou porážkách na Slávii v následujících třech zápasech dominovali a dokázali vybojovat titul.